Takže vás tu zdravím u mýho prvního videa na tomhle kanále. Ano, to je můj nový kanál FRX YouTube, jo. A na tomhle kanále, že jo, jak jste už se asi mohli všimnout, budu točit gaming. Takže Roblox, Minecraft a hororovky a ještě nějaký po případě jiný hry. Ale tady to je moje první video, takže jsem začínající youtuber, takže berte na to, že to asi úplně nebude nejlepší video, ale myslím, že se bude stát za to. Hele, takže jo, dneska vás tu vítám teda u Robloxu. Moje první video bude Roblox, protože že jo, tak mám na svém banneru Roblox, tak bych mohl taky natočit, že Roblox. A pokud si pamatujete tady to, tak ano, tady to je Houseovo první video z Robloxu. A to je tohle z Retail Tycoon. To je Houseovo první video tady bylo z Robloxu. Takže kvůli tomu jsem vybral tady tu hru, protože si myslím, že by vás mohla bavit. No a jo, já myslím, že můžeme jít rovnou na to. Tak jo, jdem. Takže hele, první bychom podle mě měli určitě koupit tu poličku, protože polička je prostě důležitá. Tak. Potom bychom měli si koupit, sorry, jsem nechtěl, supply. Měli bychom koupit nějaké jídlo. Já bych koupil klasicky 20, objednáme 20 tady těch jablků, fazolí, nevím co všechno tam je, ale objednáme to. Teď budeme potřebovat kasu, počkej, jak je ta kasa? Takhle. Yes. Nice. A teď budu potřebovat zaměstnat. Ne, hele, nebo zaměstnance ještě ne. Kam? Takže jo, manage. Doplníme to. Ok, takže máme doplněný a teďko asi budeme čekat na nějaký zákazníky. Někam tam má ty pěkný jídlo doslova. Pustý. Jaký sklep. No. Hele, první zákazník. Pojď. Kamo, budu kasa. Musím ocenit, že má dobrou čapučku. To jako ocením. Tak pojď sem, chlape. Tak, fazole si koupil. No, jasně. Už mi tam dává nahoře prachy. I loving this open. Kámo, ještě mě pochválil. Tak, moje první práce, já jsem to krásný. Tak, ty vogo. Myslím, že bychom to tady měli rozšířit. Takže budeme potřebovat, já furt zapomínám, kde to je. Budeme potřebovat table další. A tam rychle bych chtěl objednat. Ale děcko, musím objednat ty. Měli bychom objednat candy. Počkej, teď to takhle doplním. Kam to děcko nemá on nemá obličej. Co to je? A další ale kámo ty haj. Kámo. Jo, sorry, děcko, rychle. Ty hajzle. Dobrý. Kam zase? Kam, mě už tady dělají bordel dokonce, tak se... Ty vole. Kam, já jsem musel... Hej, proč mě to lidí vykrádá, jakoby, já nechápu. Ale už každopádně, už jsme si vydělali 300 plus zase od toho, co jsme koupili sladkostí, takže už se nám ty prašule vrátily. Jo, ale pomalu se nám to vrátí, ještě borec tady. Já bych možná pomalu šel doplnit. Protože budeme potřebovat. A možná, aby jsme tady celou dobu jen takhle jako nestáli, tak možná jako, že bych si... Hej, nesmí se mi. Že bych si jako prostě koupil toho pokladního. Sakra, workers a cashiera objednáme. Tak, jeden cashier zde, jo. To je on. Tak jo, já tady doplním, já bych tady doplnil ty, takže já bych udělal investici, jo. Já objednám tohodle 40 a tohodle. Aha, tak objednám tohodle 30. A mám fultu, takže já tady dám candysky, já tady dám jako to. Tak, nice. Už nevím, proč mi to tady špiní, ale na to se zvyknu.
A myslím, že to vypadá to jako tak pěkný obchůdek. Ale jako... Ok, jako dobře, nedivím se, zvenčí to vypadá u nějakého bandráka, ale to vůbec... To se změní, to se změní. To je dobré. Potřebuji fakt to lepší parkoviště, ale víte co, já ho koupím teď. Myslím, že tady není na co čekat. Boom! Tak, mám $460, ale už to vypadá vodoslíp, sice furt to tady jako... Furt to není tady krásně zabetonovaný, jako to tam, ale už je to lepší. Už to aspoň to vypadá jak nějaký parkoviště, kde by si mohl normálně zaparkovat, jo. Takže myslím, že tady to je úplně naprosto skvělý. Co to tady? Incerko, komentář. Aha, to jsem si nikdy nevšiml, že tady. Já jsem si ani nikdy nevšiml tady tohle. Kámo, co to je? To jsem nikdy neviděl. Počkej, já můžu ten store nějak obarvit, nebo? Jak se to vůbec dělá? Já myslím, že to někde. Jo, tady. Kámo, barva. Jakou budeme mít barvu? To je cool. Zelená taky je docela cool. Červená, taky cool. Ještě fialová, ok, to je taky cool. Fialová, ale můžeme. Já dám tady tu, tady je docela pěkná. Co si myslíte o tom? Napište do komentářů, co si myslíte, jestli to teda někdo vůbec se dokouká sem, ale napište a uvidíme. Jdi tady doslova, oni tady mají parkovací místa, ale nejezdí, no. To se doufám, že brzy změní, možná tady máme jako malý výběr, bych řekl, jakože měli bychom podle mě určitě, až budeme mít víc peněz, bychom měli koupit ledničku, ta je dobrá, a tam bychom koupili sodovku. Když já to uklidím tady. Dobrý. No, jako ten freezer, já se ale bojím, že potom nebudu mít to. Já objednám těch 10 candiesků do zásoby a 10 tady těchhle. 10 candiesků a 10 tady těch. Já jich mám do zásoby a potom koupím freezer a tam dáme sody. Těch sodovek vím, že tam může být až 80, což je fakt jako hodně. Takže to určitě využijem, ale asi to nebudu úplně zbytečně vždycky zaplňovat celý, protože to nemá smysl, akorát žere prachy potom. Takhle teď koupím freezer. Já vím, že tam možná nebude úplně nejlepší, ale já ho tam dám. Freezer, tak tady mám krásný freezer. A co tam dáme? Jo, my tam nemáme sodu. Jak se tam měli dát, ale... OK, koupím 10 prvních sodovek. Schválně si to někdo koupí. Uvidíme, jaký to bude trend v nás v obchodě. Vypadá to teda hodně smutně takhle, když je tam jsou ty jenom těch 10 sodovek, ale už si to někdo bere, tak nádhera. Teďko náš problém bude to doplňovat zásoby, si myslím. OK, já už mám $1200. Nice. To je very nice. To je very nice, kámo, to se mi líbí. Zkusím se podívat, jestli bych tady ještě nemohl něco dokoupit. A já bych tady teď chtěl postavit tarto. Hrozně moc. Já vím, že by to překáželo, ale bylo by to tu hustý. Přemýšlím, že bych to dal do rohu, nebo že bych to dal sem. Kdybych to dal sem, tak potom mám v rohu míst. Hele, já to dám sem prozatím, potom to bude lepší, jo. Až to někdy bude, až to budu zvětšovat ten obchod, jo. To můžu tady, já to uklidím rychle. Kam, proč je to boring, když to obchod, normální večerka, co tě je. No tak tady, že jo, ty si tady můžeš, jo, kupovat ty, prostě tady vidíte za 1000, za 2000 až za 5000. Tady můžeš kupovat další pozemky. No, další část pozemku prostě. Takhle to řeknu, to zní víc chytře, když to řeknu takhle. OK, zkusíme. Já bych zkusil. Zkusil bych tady, kde to je? V oblečení. Tam oblečení drahý. Objednáme 10 kusů. Objednáme 10 kusů oblečení a uvidíme, jak to bude vydělávat. 10 kusů oblečení. Tak. Já jsem... Teď to tady ještě chci uklidit.
Nice. Takže teďkon budu asi doplňovat zásoby, protože uvidíme, i koupil si někdo oblečení, nebo ještě ne? Ještě ne asi. Ještě ne. Já bych klidně, já objednám 22 candiesků. Jo, 22 candiesků. A candiesky jsou levnější, že tomu říkám candiesky, ale ty no, budu tomu říkat candiesky. Tady to je prostě, ty candiesky jsou levnější než tady tyhle ty. No. Jako já chápu, že tady to je víc výživný, tady to prostě normální jídlo, že jo, jakoby. Ještě bych možná doobjednal. Jako v oblečení jako docela dobrý. Já ještě objednám ještě do zásoby 5 kusů oblečení a uvidíme, co na to řekne tady všichni, jo. 5 kusů oblečení. Oblečení budu doplňovat pomalu. Mohl bych doplnit sodovky, mě tak napadlo. Takže, co kdybych chtěl 50? Objednal jsem 50 sodovek. Počkej, to znamená, já to budu mít zaplněný. Yes. Kam, a ještě kolik mi? Ještě jedna sodovka mi, tak easy. Kam, šéfe, co děláš? Kam, 80 sodovek, úplně plán, takže sodovky tyko nebudu muset minimálně si myslím tak 10 minut řešit, což je naprosto skvělý. Možná i díl. Kámo, ale proč mi tady hází fazole dolů? Tak kámo, oblečení, kámo, mi to oblečení dalo 240. Kámo, oblečení je trendy. Kámo, už se i parkovací místa začínají používat. Teď by to chtělo billboard. Popravdě, chtěl bych nový billboard. Podle mě, jestli dostanu, jestli tady bude nový billboard, tak jestli si ještě stihnu koupit nový billboard, tak bych to ukončil tato video, takže ještě si vydělám na billboard. Kámo, nice, mám na billboard, mám dost, takže já myslím, že budu kupovat ceduly, tady je moc drahá, takže kupuju. Ano, tak, teď už to vypadá to líp. Takže FRIXův nákup. Pojmenuju to takhle. Tady taky to FRIXův nákup. Nějaký D tam nedávej. FRIXův. Kam? Může mě to pustit? Yes, FRIXův nákup. A tady taky. A teď jsem tam dal ten. Ne, já to nechám takhle, ať to zní, ať to vypadá víc to. Kámo, prostě. FRIXův nákup. Hele, já jsem spokojený, máme ceduly, máme lepší. Jak se to jmenuje? Parkoviště. A máme i více zboží v obchodu. Já ještě rychle dokoupím tady, jo. Hele, nějaký ty. Ještě velkou, kámo, to by stálo tolik. Dokoupím ještě, ty vole, to je fakt tady, já dokoupím 12 kusů oblečení, protože zůstane 12 reference. A kolik tam je? Nádhera, 14. Tak jo. Hele, takže já bych tohle videa ukončil. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě tady nezapomeňte dát like. A když taky je odběr, jestli se vám fakt líbilo, jo. Hele, je to jenom na vás, jo. Je to na vás. No a doufám, že se uvidíme u příštího videa na tomhle novém kanále. Tak jo. Tak zatím čus.